Tak Pleky, jak bychom dneska shrnuli, vánoční zápas, první třetina nevypadala moc dobře, ale pak jsme to otočili. No tak jak si řekl asi, první třetina nevypadala moc dobře, pak jsme se schopili a konečně po třech zápasech nebo po kolik jsme začali hrát dobře, začali jsme bruslit, pomáhat si a bylo vidět, že to je úplně zase jiný mužstvo, který tam bylo dřív v těch zápasech, aspoň na začátku, co jsem tady byl. Hodně asi i pomohla ta nebo ta nedisciplinovanost Přerova, kdy jste hráli hodně přesilovky a možná i to, že hráli na tři liney, jenom bylo to znát na ledě. Tak bylo vidět, že hráli na tři liney, tam jim to odpadlo, my jsme to věděli celý zápas, takže jsme věřili, že ta šance přijde, jenom prostě to bylo tam prvním gólu a když jsme ho dali, jak už jsem věřil, že už to dotáhneme, protože už tam bylo od té doby bylo vidět, že povolili a že už je přebrusluje. Byl jsi tak 5 cm od hat-tricku, mrzí tohleto? Ne, tak já jsem tam mohl ještě potom střelit na konci. Já to není o gólech, to je důležité, že jsme vyhráli a že si dali gól a kluci taky jiný a hlavně se vyhrálo konečně po těch zápasech, to je důležitý a tady s tím soupeřem, který je pod náma těsně, takže jsme zase trošku odskočili. Na to, že jsi měl včera těžký zápas v Chomutově za Kometu, tak dneska úplně nebylo vypadat, že by si neměl síly, tak jak to bylo znát pro tebe? Tak já jsem se cítil dobře, překvapivě, máš pravdu, že jsem to čekal horší, ale já jsem říkal na začátku, prostě já potřebuji hrát zápasy a i když občas tam je únava, tak je vidět, že ten zápasový rytmus je daleko, daleko lepší na fyzičku, to pomáhá daleko víc, takže to je to, co jsem chtěl od začátku a já doufám, že se to bude jenom zlepšovat a ještě teď budu mít šanci potrénovat dobře a připravit se na ty rozhodující část sezóny. A poslední otázka, nemůžu vynechat ty dresy. Jak se ti líbily a vůbec ta myšlenka, ten smysl toho? Tak myšlenka určitě dobrá, dresy hezký, ale zůstanou ty klasiky. Já jsem vždycky radši takovou tu klasiku kladenskou.